Kolik jsi měl? 3. Ty vole, 3? Počkej, já se tam podíváme, no. Ne, tady, na tom mozku. Počkej, pojď se k těm labuci. No, no. Třeba tady bude něco levnýho, ne? Jo, prosím tě. Taky pojď. Pojď. Ne, ne, ty vole. Stupni tu sem, já vás. Prosím. Tak mu půjď ta sedlička. Jo. Ne, podívej, že jsem to zákeř. Něco, neboj. Vyfoď tě sandál. Jo. Jsou zákeřní. Čechol kutočím. Podívej, čumě.